Pojďme se spolu podívat na týdenní slevové akce v Tamda Foods. Osvěžte si letní dny s instantním nápojem Tank 30 gramů za pouhých 11,90. Nebo si udělejte zásobu nealkoholických koktejlů 0,33 litrů za pouhých 29,90. Nezapomeňte na pitný režim během posilování s Gatorade 0,5 litrů za neodolatelnou cenu 15,90. Kupte 5 kartonů Tiger 0,5 litrů v Tamda Foods nebo na e-shopu Tamda Express a vyhrajte herní konzoli PS5. Více informací naleznete na www.tamda.eu/tiger.